Dámy a pánové, vítám vás u další části nové Let's Play série na hru Hogwarts Legacy. Pokud mě ještě neznáte, mé jméno je Hondin. Mimo Let's Play jsem poplnil pár nějakých vedlejšáků, aby jsme se trošku někam pohli, ale nebojte, zas tak o nic jste nepřišli, nebyly to zas tak důležitý úkoly. Nicméně se mi odkryly úkoly další a máme tady úkol že se setkáme se Sebastiánem a naučíme se další zakázanou kletbu Imperio. Takže máme jít... Kam my to máme jít? Až sem! Tak tady máme to, poblíž bonfire. Off on another adventure, are we? Tak. Máme tady nějakýho truhloše, asi koukám. A nevím, jestli to můžeme odemknout. Nemůžem. Tak nic. Ale tadyhle něco máme. Tam jsou zase nějaký animáci. Já vemu jenom tady ten truhloš, kde to bylo. Jo, tady. Jaký něco máme? Jo, to nemůžeme. No tak jdeme asi rovnou za sebou. A mám si koště třeba. Nicméně to už je vlastně předposlední kletba, co se můžeme naučit. A pak už jenom Avada Kedavra. Tak. Looks rather dark in there. Never stopped me before. You're here. Good. Jsem tady. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it, but I suspect if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. To je ono. Studentská zpráva. Úkol v katakombách přinesl víc, než jsem si představoval. Poznání našich předků bylo poučné, narazil jsem však ještě na něco, co jsem nemohl ignorovat. V prostoru za velkou místností, který utrpěl zkázu, jsem mezi převrácenými sarkofágy objevil podivně tvarovanou relikvii. Okamžitě jsem vycítil její moc. Byl bych nadšený, kdybych mohl relikvii dále studovat, jen kdyby bylo povoleno vynášení předmětů. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Jdeme tam. I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Tady zase bylo nějaký nemrtvá. Pavouci. Musíme bombarda. Nice.
know we're not alone in here. Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be insect-free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. Či tady něco máme, tady jsou nějaký... Accio! Opening all of these is tempting. Tam bude nějaký loot. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. Jo, tamhle je plošina, takže... Guardian Leviosa. This room is taller than it looks. Ještě něco. Revelio. Tamhle je asi cesta dál, ale tady bychom se mohli podívat. Accio. Wingardium Leviosa. Že nám to pomůže, jestli tam vylezem. Jo, dobrý. Finding a chest in an Revelio. inconspicuous loft. Brilliant. Je asi nic. Tak jdeme dál. Nějaký obří pavouk. Defender. Bombarda. Incendio. Defender. Toč ne. Revelio. Tak, tady jsou zase nějaký... Repulsor. Accio. Je to musíme spálit. Incendio. Tak, teďka můžem? Repulsor. Accio. Nic. Tady něco je. Revelio. Nějaký peníze? Co máme tady? Jo, počkej, kudy teď? Já nevím, kudy jsme to... Jo, tadyhle chceme se ještě podívat. Watch your step. I nearly slipped there. Jo, já jsem vás viděl, hoši. Bombarda. Ringo. Defender. Nice. Revelio. All this grass. It no longer feels like a tomb. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems. Often cave-ins. And then were abandoned. Exactly. We'll be fine, though. Jo, a teď to vypadá zajímavě. Revelio. Tak, teďka... tudy? Asi. Jo. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur in Je the tohle. Even an altar with a pile of bones. Já se nedostanu, viď? Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Pak máme tady. Accio. Wingardium Leviosa. Aha, to jsou zase nějaký kostíci tady. There's something here by the altar. Descendo. Počkej. Revelio. Co je tohle? Repulsor. Tady toho zase je. I assume eerie sounds come with the territory. Accio. Tak k čemu mi to zase je? Accio. Revelio. Mám zase skládat něco. Tamhle je uvězněný. Zápisky. Bláhově jsem se o relikvii zmínil ve své zprávě a byl jsem upozorněn, že ji mám nechat ležet tam, kde leží. Ale výzkum musí mít přednost před mou věrností pravidlům. Něco na té relikvii cítím. Bylo mi řečeno, že vyvolení anglickými dubovými hůlkami mají silnou intuici, věřím tomu. Proto když se nikdo nedíval, jsem jednal.
vyčaroval jsem 2 barikády, abych relikvii izoloval. Předkové mi odpustí, ale jako klíč jsem použil právě jejich kosti, no tak proto jsou tady ty kosti. Mám v plánu se k ní vrátit, ale nejprve si musím připravit náš další úkol, naučit se Imperiovu kletbu. Toto kouzlo prý dobře slouží proti nepřátelům. What did you find? Tady bude pavouk, že jo? No jo. No, jako zabijem takhle. Dobře no, takže my musíme... Máme tady. Jde jsem nechtěl. We've made it this far, but clearly we have more to do. Tam tohle vede. Dobře. A my jsme ještě potřebujeme... Potřebujeme ještě splnit... I need to find a safe way across. No vidím, ale... Je zase tohle. No já se ještě kouknu tam, co s tím můžu udělat. S těma kostíkama tam. No. Co s tím? Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades, I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Do you think the pages were left here on purpose? Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. Mhm. There's more to this than even I imagined. Look, Revelio. bones stacked oddly on either side of this archway. Tadyhle něco je. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. Mhm. No tak já budu muset asi... Accio. Guardian Leviosa. Jo, takhle, jasný. Revelio. Ještě někde, tady bylo kost, tady byla kost, jo. Accio. Guardian Leviosa. Revelio. To teď? Jo, ještě tadyhle. Accio. Guardian Leviosa. By mohlo stačit, ne? You've Nice. done it. I knew we'd get through. I felt it in my bones. Já, to je cesta dál, Nice. takže my ještě potřebujeme kouknout, co je tadyhle. Takže tady bude určitě nějaký loot. No tady potřebujeme použít Incendio. Incendio, čo? Revelio. Defendo. Confringo. Já, není tady nějaký. Revelio.
Incendio. Accio. Jau. Jau. Počkej, tak já si možná dám... dám si Accio místo Defenda. Incendio. Confringo. Accio. No. Incendio. Accio. Revelio. No a teďka musíme teda... Incendio. Accio. Guardian Leviosa. No. Accio. Guardian Leviosa. Taky ne. Jo, aha, ono se to... Revelio. Accio. Guardian Leviosa. To máme dát sem. Rickety bone bridge complete. Jo. Byli. Incendio. Confringo. Bombarda. No, bombarda vlastně. Revelio. Tak. Pak máme tady. Jo, to jsme z té druhé strany, jasný. Accio. Mně to otevře tohle, že jo? No jo. Jasný. Revelio. Tak to bychom měli, takže může mít na hlavní úkol. Before we trudge on further, I've just realized something. The student's diary mentions the Imperious curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Zase všechno umíš, to je. Where did you learn the Imperious curse? I taught myself. Don't tell Ominous that I've told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. Shouldn't I know more about what the curse entails? Remember the blasting curse? Same idea, except when it comes to unforgivable curses, your intention has to be clear. You have to mean it. Jo, jasně, samozřejmě, tak proto tady jsme, že jo. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. Jo, to je zase nějaký... Je! Nice. Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Počkej, já si to někam... dáme, Imperio. Co jsme tady měli? Přemýšlím? No, necháme to bejt asi. Kdybych je mohl to, nebo zajímavé, jestli bych je mohl... No, to je jedno, to vyzkoušíme pak na nějakým jiným. Bombarda! Revelio. Máme tady. Incendio. Revelio. Tak. Teď jsme odsud přišli, že jo?
Máme tady. Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How gracious of you. I Depulso, Accio. That worked. Keep going. Bombarda. This looks different than what we faced before. Now we're Revelio. also dealing with rune symbols. Aha. Máme tady. Nějaký runové symboly, jo. Tady máme nějaký škat. Accio. Guardian Leviosa. Revelio. Jo, takže my potřebujeme, aby... Accio. Nějaký pucle, jo. Revelio. Rád, nevím. Počkej, tady jsou... Tady je tenhle znak a dole je tenhle. Tak to by možná šlo udělat... Accio. Tohle. A tohle. Yes, máme to. A pak máme... Revelio. Kde máme ještě jeden tenhle. Tam potřebujeme... Tohle a... Ten malej. Počkej. Tohle a... Máme ten malej. Accio. Jo, tady. Accio. Guardian Leviosa. To bychom to měli. Revelio. Ne? Ještě jeden tady je. Tohle. A ten velký. Accio. Guardian Leviosa. Máme to, nice. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. Okay, ale přemýšlím, nebylo tady ještě něco? Tady bylo ještě nějaká cesta dál. Tadyhle. Já bych na ně použil Imperio, ale já nevím, jestli by to fungovalo. Jdem to zkusit. Jako zašlápne. Okay, tak to zkusíme. Okay. Jo? Takže bude pomáhat nám teďka. Nice. To je dobrý kouzlo, to se mi fakt líbí. Jau. Tak umřu už. No to teda no. Máme tady. Taky Luťando, nice. Tak, tady použijeme Kio a Bombardo. Máme tady. Tady máme loot, tady máme flaštičky. Tady už nic asi není, ještě... Ježiš, tady ještě něco je. Máme... Ale... Já mám už takový kouzel, že se
Co je tadyhle? Revelio. Jo, tu máme všechno, tady něco ještě. A ještě poslední vlastně místnost tadyhle. Jo, a to Imperio se mi... To mi fakt líbí. Jo, zase nějaký předmět. No a teď už jdeme na tu relikví. To bylo tady, ne? Tady zase bude nějaký boss fight pavou, nebo? A mohli bychom použít to Imperio. No, to jsme mohli použít na někoho jiný. Au. Jo, ten je fakt silnější. Ty radši vyléčím. Ano, použili jsme to na královnu aspoň. Já si to Imperio dám do těch prvních kouzel místo třeba Definda nebo Confringa možno. Možná místo Confringa bychom mohli, ale... No, když... Zase to taky používáme. Nice. For a moment there I thought that would never end. Tak, co máme tady? Tady ještě máme nějaký loot. Nějaký pavoučí tesáky, třeba se to bude hodit. No a tady už by mohla být ta relikvie snad. Hold on, don't give up yet. Relikvie v sobě skrývá bohatý potenciál, její možnosti by mohly prospět nejen kouzelnickému rodu, ale i celému světu. Ale oběť temnoty spojená s realizací jejího záměru může být příliš velká. Dokud se nedozvíme více, neodstraňujte prosím tuto relikvii. Aha. Jaký 3 ty nemrtváci? Sebastian, the relic! Look! Could it be? The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. No. Já nevím, no. Nevím. I'm willing to ignore what the journal entry says. Jo, bude sranda. Agreed. This is meant to be. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. Doufám, že to nebudu I must litovat. keep this relic secret, especially from my uncle. Jen, co bych dal, kdybych to... No asi bychom ji neměli brát, no. Is that ominous? Ominous.
The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows. I won't step back from a fight. Can't believe this. How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done his research. He knows what he's doing. Sebastian makes things sound easy when they could be impossible or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Já zase... You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the Taky relic. si myslím. What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not, Ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. I hope I don't regret this. No, nevím. Sebastian, we're ready. Uvidíme. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. Ano, Ominous je tu. Okay, ale já jsem se ztratil. Okay, kudy to máme jít? Ne, musíme... Škoda, že tady nejde používat ten. Musíme... tudy? Well, what happened back there? Ominous and I found a compromise. Jo, asi jo. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance. That the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. Doufám, že jdu dobře. I never wanted to keep all this from Ominous. He just... As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. No, my se tam vrátíme teda ještě. My nemůžeme... Co? Nemůžeme cestovat? Co? Jako proč nemůžu cestovat? Tak tam doletíme, no. Jo, já vůbec nemůžu ani... Aha. Je takhle, my asi jdeme jakože spolu, tak nemůžu... Jo, jasně. No, tak jdem pěšky, no. Co se dá dělat? When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It'd only upset her. No to jsem teda zvědavý, jak tohleto dopadne, já jsem to neměl dělat. What is it? Smoke! Over there, by the hamlet. Aha. Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. Já si možná dám místo... Já to zkusím místo bombarda. Teda bombarda. Hodle. No na něj útočí.
Skřeti, že by? No jo. Já musím někoho... I'm handling it. To je jako armáda tady. Jau. Tak to pěkně bolelo. Vy po nich. Ještě jeden. Je. Imperio! Boy! What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. Ale jo, tak jako... You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Jako zachránil, no. Jenže... Počkej, já si s ním promluvím. Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. A sakra. Why, Sebastian? Ale já si chci naučit to Avada Kedavra. No, takže tohle máme splněný. No, nicméně v příští části bychom dali hlavní úkol a když už jsme možná u toho Sebastiana, tak bychom ještě udělali další questík se Sebastianem. Setkání se Sebastianem u vyhlídky. Takže to bude v příští části. Ještě koukneme, máme nějaké vybavení. Jestli máme nějaký lepší.
To je lepší, jo, máme takovou hučku. Tohle nic. Tohle nemůžeme identifikovat. Takže to bude pro dnešní epizodu vše. Nicméně budu velice rád, když dáte like, napíšete nějaký pěkný komentář, dáte odběr a dáte zvoneček, aby vám neuniklo další moje video. V popisku pod videem máte odkaz na autora hudby, takže budu velice rád, když se podíváte na něj. Nicméně mějte se krásně a v příští části čau.